Jihlavském hornickém muzeu proběhl Den dětí pro horníky a jejich rodiny. Děti si mohly prohlédnout, jak jejich rodiče pracují, těžební techniku i prostředí dolů. To všechno formou her, zábavy a soutěží. Malá Natálka si přišla užít dětského dne s celou rodinou. Její děda pracuje na šachtě 20 let. A tak se zajímala, jak takové fárání do dolu vypadá. Teď se dívejte dolů, vážení, je to simulovaná jízda do hloubky 622 metrů. Když se nakládali a to tlačili a tam dávali uhlí, aby oni viděli horníci, no tak na to oni těží. Mně se tady líbí, je to spousta hřišť, zajímavých věcí, které můžou děti dělat. Jde vidět, že to tady je hlavně pro děti, jsou tu různé soutěže, takže se mi tady hodně líbí. Natálka se hned ze začátku vydala do Muzea báňského záchranářství. Tady se mohla dozvědět zajímavosti o historii i současnosti záchranářství v dolech. Co takový záchranář musel absolvovat za školy třeba? No, záchranář musel být v prvé řadě dobrý horník a musel mít cit, hlavně lidský cit. Začali fárat od 14 let, kdy bylo hornické učiliště, v 17 končili a v 18 mohli fárat do dolu. Děti se mohly podívat na otevření nového vláčku. A tímto byl provoz nové železnice v Landek parku slavnostně zahájen. A teď se už dozvíte další informace o důlní dopravě. Tento vláček jezdil od roku 1949, sloužil k přepravě uhlí a kamení, později potom lidí, teď slouží jen k přepravě dětí. Kromě prohlídky důlní techniky a soutěži byl součástí programu Freestyle Circus, který i nás něco málo naučil. Levá, pravá. Je to jenom o tréninku. Pro frisbee je to točení vlastně na nechtu. V doprovodném programu vystupoval Samer Isa, se kterým jsme udělali krátký rozhovor. Znáte nějakou písničku o hornících? O čem? O hornících. O hornících, znáš jako? Já miluji Jarka Nohavicu z vašeho kraje, takže ano, pravda, ten je. Co jsi si pro nás připravil? To mám novou desku My Way a tady prezentujeme vlastně nové věci. Přivěl jsem i s tanečníkama, s houstickou Pavlínou. Mám tady i pianistu z Itálie, Paula Autima. To znamená, je to taková show, takový kousíček toho, co předvádíme normálně. Po vystoupení Samera za námi přijela i Dáda Patrosová se svým programem pro děti Julí Dáda Show. Jak si představujete typického horníka? Úplně normální člověk, jako jsme my. Určitě asi musí mít sílu, musí prostě mít pevnou vůli. Tak co se ti tady líbilo? Byla to tu šupa. Já jsem si hrála s letajícím talířem. Já jsem si hrála s Halkysakem. Hele, ale nechci ty keci na koledu. Z Landeku se vám loučí. Pro televizi Pantuška, Vítě a Wendy. Vajtrovi.